Dobrý den, jmenuji se Pavel Baudyš a jsem jedním ze zakladatelů firmy Avast Software. Rozhodl jsem se podpořit Ústav nezávislé žurnalistiky, protože si myslím, že nezávislá žurnalistika je velice důležitá, zvlášť v dnešní době, kdy jsme zavaleni spoustou falešných zpráv a vůbec spoustou informací, které ale nemají žádnou velkou hloubku. Tak si myslím, že přinášet důkladné analýzy a nezávislé pohledy na dění kolem nás je strašně důležité. Hlídací pes jako projekt se mi líbí, sleduji už docela dlouhou dobu a myslím si, že opravdu to má smysl a některé ty dlouhodobější projekty jsou velice zajímavé a přínosné.